20 miliardů. Já se opravdu na tohle celý večer nebudu koukat. Co si o tom myslíš? Je to dobré. Ještě nevíme, co předvede konkurent, náš velký soupeř, uvidíme. Jsem opravdu zvědavá. Uděláme si takové zapečené cibule a bude žampionový, takže se máme na co těšit. To bude zase nějaká úplná pitomost. Já jsem použil tadyhle takhle. Pojedu se podívat, co pak předvedou. A dělá tady ze sebe p***u. Zapálíme si. Vezmu tadyhle takhle a nakrájím ji na takové čtvrtky. To je pitomost. Tam ještě druhá varianta, nakrájím ji na takové čtvrtky. To je ta největší pitomost. Já se opravdu na tohle celý večer nebudu koukat. Nevidím. Já tam nejdu jako. Krutý trest. Dělá, kdyby se hrálo od 20 miliardů.